Čus lidi, já jsem Alexa, vítám vás u další videa. Dneska to bude nekvalitní video. No, jsem tradičně asi. Dneska se zahrajem her Petran. Ale ne, tedy. Vidíte, že jinak na nic to. A protože i tak trošku mám nahajkovanou, já ukážu tady. Petran, instalovat. A já se teďka odinstaloval a začal jsem natáčet. Jo. Co zas? Ještě je? No tak ještě. Jo. Já už to mám. Už to mám koupené. Tak to. Už chápu. Já to vím. Já vím. Teď nic celá. Ne, to byl volky. Kork. No tak už ne. A bude to jenom krátký video, takže... Ne, ale jsi dobrý. Že jsem měl tam boost. Les. Les. Tak už to je. No to je ten gajner. No počka, co? To mi ještě nic neukázal takhle. Oh, tak to bylo ty. Cheating. Jo, jdeš. Jo. Jasně. No jo. Natáhneme to na 5 minut. Já, když tak řekněte, jestli chcete další video z té hry, tak mi napište samozřejmě do komentářů. A já si připravím další video a budeme hrát. A budeme spíš a budeme. No ty
čeká. Jsem daleko, ne, asi. Jo, dobrý, on nechci. Ty vole. Tak a máme tu tady. Dáme poslední hru. A tak to rovnou ukončím. Nebudu nic říkat a ukončím to. Yeah.